jednodušší je to. Psát, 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 psát. Hlavně, že je to hladina a láme se to jedna báseň. Hladina, to je technický termín, to je hladká sazba, to znamená sazba bezproblémová, a lámat znamená teď tvořit z té sazby stránky, které potom v knize jsou. Teď to mám jedno krásné slovo, deleatur. Co to je? Deleatur, to je, to zní jako rajská hudba, znamená to prostě vyhodit z korektury, dokonce je to korektorská značka, Delta, tak se to krásně píše, a znáte to asi z počítače, teda ve formě delete, vypustit, vymazat. To je krásné slovo, praktické. Je to tam samá tiskovka? Tiskovka, tedy není tisková konference, nýbrž tisková chyba, jak by se dalo předpokládat, překlep. Tiráž. Tiráž je taková udavačská partie v té knize, kde je napsáno, kdo knihu spáchal, to znamená autor, výtvarník, autor doslovu, redaktor, tiskař a podobně. Pardon, tam se uvádějí i ti medvědáři? Medvědáři se tam neuvádějí, to je trošku specifický výraz, neboť to jsme používali blahé paměti v československém spisovateli ve významu tak dělat někomu medvědáře, znamená vláčet ho po propagačních akcích. Já děkuji za vysvětlení, děkuji, pane doktore. Vidíte, jak je složité opravovat a upravovat text, zvlášť proto, že někteří autoři lpějí na tom, co napsali, a mnohdy mají proč.